máme tady, koupili jsme v ohně a protože jsme nejsme žádní lůzři, tak jsme si udělali spínače do it yourself. Tady máme krásný výsledek, je to profi, stejná věc v Číně stála asi 60 tisíc, my to máme zdarma, takže. A kdybyste chtěli, tak Láďa Hruška vám to sám ukáže, jak se to krásně dá složit všechno. Potřebujete k tomu otvírák od konzervy, krabičku, lepenku a ponožky, to je nejdůležitější věc. Jezdat nemusí, jo. Dobrý, Kaťo, pojď. Šikanovanej. Je magnet asi, něco. Jsou po mně. Jsou tam vozáky, co? Pojď ty Spider-mané, vole, pojď. Peťa číslo 3. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. Ano, nezdá se vám to, vypadá fakt krásně. Máme triku na počasí poslední dobou. Máme tady hrozný bordel, tak on se musel na samotku tam. Tentokrát se to podbil, ale... Touchdown! Takže krásné věci, je nádherný počasí, protože jsme posledním na koncertě byli stavěný sporný deštěm, vždycky je takový tak krásný sluníčko, ale tady ještě takový krásný kebab. Šikanovaný. Druhý. Já to úplně věděl, ty vole. To jsi já, brle. Ty vole, to je basák, ty vole, ty seš za to oš blues, blues tvýho chování, vole, pamatuješ si ten míč, vole. Ty vole, ty seš, ty vole. Ty kopa je jíbel. Nejlepší zpráva dneška, že nám funguje ohně, sice má asi 10 cm, ale funguje to. Je to furt větší než můj penis. Jsme v Kuničově. Hledáme B. Řekni nám něco hezkýho. To bylo dobrý. Máme tady krásné pohuštěníčko, za chvilku jdeme na to, je asi 4:15, od 8 hrajem. Takže já se jdu přihlíc teda. Like a habit, burn. Open up your love and I'll watch out here. I love you, spin me right.
dneška zpožděný od cca hodinku, ale už jsme tady, lidi tady ještě zůstali, vypadá to takhle. Lidi, Peca, Jirka, Peťa. Marku, tady máš to, já ne. Děkuji. Je tady hrozně moc komárů, ale je to tady jsme. Strašný vedro! Je v podlí u Mohonice a Marek právě se rozchladil trošku. Je to záchod, ne? A oni to tak docela. Ty vole, to co je, kurva. No a mám mokrý boty. A mám mokrý boty. Peťo. Děkujeme všem, kteří byli na nás dneska Puničově, kdo jsme hráli před rybičkama, kteří byli úplně super a já úplně miluju ty kluky. Ale děkujeme všem, kteří nás byli tam a kteří nás byli tady, bylo to úplně skvělý, krásný den, teď nás čekají asi 3 hodiny a půl cesta domů a nám to nevadí. Mějte se krásně a příští víkend se uvidíme. Na Slovensku dohráme po Slešovi. Slash je ten Guns N' Roses. Krásný večer.